důležité, aby ty lidi, kteří u nás žijou, chápali, že ten sport existuje, že se dá dělat profesionálně. Olympiáda. Je to možnost, jak prostě ti lidi můžou znát. Třeba i v Čechách začnou víc lidí brát jakoby snowboarding, že co to zviditelní. No. Samozřejmě tam chci něco předvést, ale svět se nezboří, když prostě to nezajedu dobře. No. Snowboarding je můj lifestyle, prostě to celý můj život. She's just a really good rider. She's really technical. When you see her ride, and it's such a difference between this small girl and this crazy going mental riding.